Pane Ježíši, já ti prosím právě teď, aby si mě dal to správné slovo, které mám teďka mluvit, Pane, k lidem, kteří budou slyšet, Pane, budou poslouchat toto slovo, tak tě prosím, aby si pomazal moje ústa, Pane, abych mluvila jenom to, co ty chceš. Prosím tě, Duchu Svatý, aby si s mě právě teď použil pro každého, Pane. Prosím tě také za každého z nás, který bude slyšet toto slovo, aby si připravil naše srdce, Pane, aby si připravil naše mysl, aby jsme mohli přijmout toto slovo a aby mohlo v nás zakořenit a přinést úrodu, Pane, tvoji úrodu a změnu do našich životů. Tak já ti děkuju, Pane, že ty uděláš změnu, Pane, s každým z nás. A že žádný člověk nezůstane stejný. Zároveň tě prosím, Pane, za každého, aby si ho občerstvil, prosím, aby si vzal každou starost a těžkost Duchu Svatý, každé břemeno, které jim tíží, Pane. Prosím tě za to, Bože, aby si jednal právě teď, aby se dotýkal. Děkuji ti, Pane, za uzdravení lidí, Pane, kteří budou slyšet toto slovo, Pane. Za osvobození, Pane, lidí, kteří budou slyšet toto slovo, Pane. Za posilnění, Pane, lidí, kteří budou slyšet toto slovo. Za občerstvení, Pane, lidí, kteří budou slyšet toto slovo. Já ti za to děkuji, Pane. Chválím tě a vyvyšuji tvoje svaté jméno. Amen. Haleluja. Dneska bych chtěla mluvit o tom, že všechno má svůj čas a pravou chvíli. Možná patříš k lidem, který se modlí a žádají od Boha nějaké věci. Ale ještě ten čas nepřišel a Bůh ti říká, všechno má svůj čas a pravou chvíli. Říká to v knize Kazatel. Možná bys to chtěl hned, ale Bůh už všechno naplánoval ve tvém životě. A proto, pokud důvěřuješ Bohu, důvěřuj a čekej na ten správný čas a nepochybuj. Takže se podíváme do Kazatele, do 3. kapitoly. Můžeme číst od 1. verše do 8. verše. Všechno má určenou chvíli a veškeré dění pod nebem svůj čas. Je čas rození i čas umírání, čas sázet i čas trávit. Je čas zabíjet i čas léčit, čas bořit i čas budovat. Je čas plakat i čas smát se, čas truchlit i čas poskakovat. Je čas kameny rozhazovat, i čas kameny sbírat. Čas objímat, i čas objímání zanechat. Je čas hledat, i čas ztrácet. Čas opatřovat, i čas odhazovat. Je čas roztrhávat, i čas sešívat. Čas mlčet, i čas mluvit. Je čas milovat, i čas nenávidět. Čas boje, i čas pokoje. Takže Boží slovo ti říká, že všechno má svůj čas. Tvůj život Bůh už naplánoval předtím, než se narodil. Ať možná to víš, možná to nevíš. A proto tvůj život, který je naplánovaný, má pro každou tvoji událost svůj čas. Pokud Bůh má pro tebe životního partnera, má ho bezprávný čas pro tebe. Možná se modlíš za partnera, říkám, Bože, dej mě ho hned. Ale Bůh ho má třeba pro tebe za rok nebo za dva roky. A proto je důležité, aby jsme vždycky měli na paměti, když se modlíš Bohu, kdy ten čas pro tebe je. Hodně lidí se modlí za určité věci a když nejsou hned vyslyšení, ztrácí víru, ztrácí důvěru Boha. Ale první, co bys měl udělat, je se zeptat Boha, je čas, Pane, je čas pro mě. Je to opravdu tento čas pro to, pro tuto situaci, nebo máš pro mě jiný čas? Ptej se Boha, neboj se zeptat. Protože když se ho ptáš, tak Bůh ti odpoví. Boží slovo říká, nemáte, protože nežádáte. A Jeremiášovi kapitola 33.3 říká, volej ke mně a já ti odpovím. Když budeš volat Bohu a když se ho budeš ptát, Bůh ti ukáže, který je ten čas, kdy to pro tebe má. Že mnozí lidé ztrácí víru a důvěra Boha proto, protože si myslí, když se modlí, že Bůh to má pro mě hned. Ale Bůh to má jiný čas. Ty musíš vědět, který čas Bůh pro tebe danou věc má.
A když se mu předáváš modlitbě, předáváš Duchu Svatému, tak Duch Svatý je ten, který ví, jak se máš modlit. Duch Svatý je ten, který ti odkryje, kdy ten čas bude. Já chci na takové svědectví, já jsem se před lety modlila za mé sousedy, kde žijí v paneláku, tak vedle v bytě byli sousedy a já jsem se modlila za ně, aby Pán je požehnal, aby jim dal jiný místo, aby se odstěhovali. A uteklo několik let a teprve teď se odstěhovali, jsou to asi 3 roky, když jsem se modlila tuto modlitbu. A dnes, když jsem jela vlastně k sobě domů, do bytu, tak jsem s nimi mluvila a oni řekli, my máme lepší místo, my máme domek, my máme rodinný domek, ten si budeme opravovat a teď žijeme u rodičů. Takže jsem pochopila jednu věc, že všechno má svůj pravou chvíli a pravý čas. Že i když jsem se před 3 lety modlila, nebo možná je to i víc let, tak Bůh měl svůj čas, kdy oni se odstěhují. Pak jsem měla dokonce sen o nich, že se budou opravdu stěhovat, takže Bůh mě to ukázal. A nebylo to ze dne na den. A já jsem se nedávno ptala Boha, a říkám, Bože, ty jsi mi ukázal, že se budou stěhovat a oni se zatím nestěhují, co se děje? Teď až za nějakou dobu jsem viděla, že se opravdu odstěhovali. Takže chci tě pozbudit, pokud se modlíš Bohu, ať už je to za jakoukoliv věc, možná Bůh tě povolá do služby, možná máš být kazatel, máš kázat Boží slovo, nebo tě povolá jako evangelistu. Máš evangelizovat, máš jezdit po městech a obcích v České republice nebo v zahraničí, a pořád ještě si nevešel do tohohle povolání, možná proto, že pro tebe není ten čas, jak říká kniha Kazatel v 3. kapitole, všechno má určenou chvíli a veškeré dění pod nebem svůj čas, takže to říká Boží slovo, všechno má určenou chvíli. To znamená, proto se to neděje ještě v tvém životě, protože není ten čas, je potřeba se zastavit a zeptat se Boha, Bože, je teď skutečně ten čas pro mě, mám teď skutečně se stěhovat do Anglie, nebo se mám stěhovat jiný čas? Protože někdy ztrácíme víru, někdy jsme smutní z toho, když se modlíme Bohu a nemáme to vyslyšené na ty modlitby. Je to proto, protože Bůh má jiný čas, neboj se. Bůh, co ti ukázal, Bůh, co ti zaslíbil, za co se modlíš, Bůh ti to dá. Bůh ti to dá, kdyby chtěl hned. Pro něho není nic nemožného. Pamatuju, že pro něho není nic nemožného. A proto, když se modlíš Bohu a ta věc nevypadá, jak ty si představuješ, není vyslyšená, to neznamená to, že je něco v nepořádku. Může být. Může tam být nějaká překážka, může procházet duchovní boj. Ale hlavně to může být i proto, že není pro tebe čas. Takže když se budeš od této chvíle modlit Bohu, Bože, dej mi manžela. A řekneš, jak má manžel vypadat. A třeba dáš Bohu rovno, to znamená, že aby udělal nějakou věc, nebo ti dal nějaký znamení, aby ti ukázal, že to opravdu ten manžel, může si to dát, může si dát nějaký prostě znamení, aby zvěděl, aby jsi měl jistotu, nebo měla jistotu, že je to ten správný muž pro tebe. Tak nemusí přijít hned. Může přijít třeba za půl roku, může přijít za rok, ale nepochybuj o tom. Ty, co máš udělat, připravuj se na to. A buď připravený každý den. Buď připravený, pokud ti Bůh neřekne přesný čas, třeba za rok nebo za 2 roky. Čekej, buď stále v očekávání, protože když my očekáváme, ty dostáváš. Takže buď v očekávání. A čekej, každý den vyhlížej toho muže, že už se objeví u dveří, že ti zazvoní, nebo že se s ním setkáš na ulici. Očekávaj ho každý den. A uvidí, že přijde čas, kdy se tím mužem opravdu setkáš a vy se setkáte a budeš se radovat. Takže je důležité modlit se k Bohu a čekat na správný čas.
Protože Bůh ví, kdy je pro tebe ten správný čas. Jak jsme si říkali, Bůh už všechno naplánoval ve tvém životě. Tak, jak říká Boží slovo, všechno má určenou chvíli a veškeré dění pod nebem svůj čas. Takže všechno má svůj čas. Takže už nebuď smutný z toho, že zrovna teď, když jsi se modlil za finance, že je nemáš, když jsi se modlil Bohu a říkáš, Bože, dej mě dům, takže ti ho nedám, nebo Bože, prosím tě, použij si mě ke kázání evangelia, abych jel do Ostravy a kázal evangelium a Bůh ti to nedá zrovna tu chvíli na otevře ty dveře. A nepochybuj, že v tom Bůh není, ale čekej na správný čas, když Bůh otevře dveře, ty to budeš vidět. Všechno bude. Všechno půjde jak po másle, jak se říká, jedno za druhým. Mě když Bůh povolal, abych začala jezdit a kázat po městech a po obcích v České republice minulý rok, tak jsem úplně věděla, že mám otevřené dveře. Takže jsem Duch Svatý mě dával moudrost, co mám udělat, já jsem psala maily na obce a na prostě do měst. A modlila jsem se za to a říkám, pane, kam mám jít, co mám dělat? A prostě byly otevřené dveře. Řekli, ano, můžete spořádat akci. A Bůh mě vedl, abych to dělala ve víře. Já jsem kolikrát fyzicky neměla peníze, ale věděla jsem, že to mám udělat. Protože Bůh chtěl vidět, jestli mám tu víru. A tím, že jsem vlastně dala podnět, když jsem vlastně napsala, mě podepsali a řekli, ano, můžete to mít tehdy a tehdy. A bude to stát tolik a tolik. Třeba někdy dokonce jsem přijela na to místo a neměla jsem fyzicky peníze a modlila jsem se za to a říkám, Bože, ty jsi řekl, že tady má být ta evangelizace, ale já na to nemám ty finance a jsem tady. Pomož mi s tím. Tak jsem se domluvila s těma lidma, že jim to pošlu na účet. Takže když Bůh ti otevře dveře, vždycky to jde. Amen, vždycky máš přízeň u lidí, nebo prostě ti vyhoví v žádostech, když třeba ty nemůžeš teď rovnou, ale prostě řeknou, ano, můžete to zaplatit zítra nebo za 14 dní. Takže všechno má svůj čas. Už kdysi před lety mě pán dával sny, že budu kázat na ulici, že budu kázat bez mikrofonu, že budu kázat bez lidí, ale budu mluvit. A ukázal mě místa, kde prostě jsem mluvila a mě to 13 let kdy mě to pán ukázal. A pak jsem vstoupila do těch věcí, Bůh to otevřel, dal mi to na srdce, prostě vyšla jsem do těch ulic. A bylo to až vlastně za tu dobu, kdy Bůh to připravil. Nebylo to hned druhý den, ale Bůh to připravil na určitý čas. Ale už předtím mě ukazoval, že to tak bude. A já jsem si to uvědomila v tu chvíli, kdy jsem stála na Moravském náměstí. A byla jsem tam sama, mluvila jsem lidem. A teď jsem to rozebírala s Bohem a říkám, Bože, proč tady nemám chválu? Proč tady nemám prostě lidi, kteří by mě pomáhali? A najednou mě přišlo, že jsem to viděla ve sne, že já budu bez lidí, prostě nebudu mít chválu, nebudou tam lidi se mnou, ale že budu mluvit. A přišel ten čas. A já jsem úplně v tom spočinula, protože nechci dělat nic, co by bylo proti Bohu, chci jít v souladu z jeho vůli, ale muselo uplynout nějaký čas, vlastně 13 let, musela nějaká doba, než jsem vstoupila do těch věcí, ale Bůh, co ti zaslíbil, prostě budeš mít a všechno má svůj čas. A proto dnes tě tady chci pozbudit, cokoliv Bůh ti ukázal. Možná si měl sny, že budeš kázat tisícům lidí, že to byly dary lidí, nebo že budeš mít církev plnou lidí, tisíce lidí. A ty si říkáš dnes, kde to je, pane? Už si mě to ukazoval před 20 lety. Ale neboj se, všechno má svůj čas. A to, co ti Bůh ukázal, prostě to uvidíš ve správný čas a přijde to. Budeš kázat tisícům lidí, budeš mít velkou církev, která bude mít 1000 lidí, nebo i víc, 5000 lidí. Proč ne, když Bůh to naplánoval pro tvůj život, prostě stane se to. Já kolikrát jsem přijela na evangelizaci, kázala jsem evangelium na tom místě, kde mě Bůh ukázal, ale kdybych se dívala na to přirozeným pohledem, tak jsem říkala, pane, já jsem tady byla zbytečně. A ptala jsem se Boha a Duch Svatý mi ukázal, že to tak není.
že se nemám dívat přirozeným pohledem, že nemám se dívat na to, co se děje kolem mě, ale že se mám dívat na něj, že mám dělat jenom to, co on mě ukazuje, a nemám se starat, jak to vypadá, jak to vypadá. Možná si člověk, který neustále posuzuje věci přirozeným pohledem, ale Boží slovo ti jasně ukazuje, že tělo jde proti duchu. Nemůžeš duchovní věci srovnávat s tělesnými věcmi. To znamená, tělesný pohled, když máš, se nemůže rovnat duchovnímu pohledu. Ty musíš vidět Božíma očima. Takže Bůh, když ti ukázal, že to máš udělat, udělej to, ať se děje, co se děje, to mě Pán naučil. Kolikrát byli lidi, kteří řekli, a to nepřineslo žádný ovoce. Já říkám, a jak ty to můžeš vědět, že to nepřineslo žádný ovoce? To ví jenom Bůh, jestli to přineslo nějaký ovoce. Ty se díváš přirozeným pohledem, ale Bůh vidí jinýma očima. Ty se musíš naučit vidět Božíma očima všechny tvé situace, které máš ve svém životě. Protože pokud se to nenaučíš, bude tě stále ty tvoje okolnosti a ty situace v životě tě budou prostě oddělovat od té Boží cesty. Nauč se jednu věc. Nespolíhat se na tento svět. Nespolíhat se na to, co vidí tvoje oči. Ale nauč se spolíhat se na Boha. Na něho samotný. Dneska žijeme v době, kdy lidi hledají jistotu, ale sami vidí, že nemají jistotu v ničem. Někteří lidé hledají jistotu v penězích. A když mají zaměstnání, když mají pravidelný příjem, tak mají jistotu a říkají, jo, já mám jistotu, prostě bude se mě dařit a budu mít všechno, co potřebuji. Nebo někteří hledají jistotu v rodině, říká, když mám rodinu, rodina funguje, mám v ní jistotu, víc nepotřebuji. Ale ty nevíš, co může zítra se stát. Možná tvoje rodina se může rozpadnout. Možná můžeš přijít od zaměstnání, možná můžeš ztratit veškerý svůj majetek. A pak zjistíš, že všem jsi měl tu jistotu, najednou nemáš. Ale Bůh ti dnes říká, nehledej jistotu v ničem jiném než ve mně. Ty musíš se naučit získat jistotu jenom v Bohu. Já za svůj křesťanský život, co jsem věřící, jsem se naučila jednu věc, že opravdu se nemůžu spolehnout na nic jiného, jenom na Boha. A cokoliv jsem si myslela, že prostě to tak bude fungovat, přišla doba, kdy prostě to tak nefungovalo a kdy to opravdu skončilo. A já jsem šla k Bohu a říkám, Bože, proč se to stalo? Proč se to stalo v mém životě? A já jsem pochopila jednu věc, že Bůh si přeje, abych pochopila, že jistotu mám jenom v něm, že on je můj zdroj, že to není práce, že to není rodina, že to nejsou finance, ale že zdroj je on. A že když budu mít jistotu v něm, ať se děje, co se děje, že obstojí. My přicházíme do doby, kdy věci se budou zhoršovat na této zemi. Podle Bible víme, že žijeme v posledních časech, ale vcházíme do těžších a těžších věcí na této zemi. A pokud ty spolíháš víc na věci, které jsou kolem, na tvý přirozený oči, který nevidí ty věci, který prostě vidí takhle Bůh, já ti chci říct, bude tě to stále odvádět od Boží dokonalé vůle, bude ti to brát sílu pro tvůj další život, bude žít ve strachu. Budeš mít strach, protože opakem víry je strach. Lidé někdy žijí ve strachu, víte proč? Protože nemají víru. Oni ztratili víru, protože žijí ve strachu, protože víra je ta, která se dívá, je upřímná v naději, že se to opravdu stane. Ona se dívá tak na naději, vlastně, že to přijde, i když to není vidět, takže to opravdu bude, že se tak stane. Takže Bůh nás učí a všechny, aby si zůstával pevný ve víře. Ty se musíš naučit zůstat pevný ve víře. A proto Duch Svatý poslední dobou, jak vidím, se snaží lidem ukazovat, že jejich život není založen na žádných materiálních věcech, ale na víře. Pokud si nevěřící, tvůj život je opravdu založen na materiálních věcech, protože nic jiného neznáš. Ale pokud si věřící člověk, nezakládej svůj život na materiální věci,
ale základy je na víře. Podíváme se Židům 11.